Bom dia, amigos. Toto je můj vlog na důchod do Brazílie. A já jsem Čech, žijící v Brazílii, který se rozhodl, že vám bude sdílet všechny moje zážitky zde, tak jak ten život běží týden co týden. Předem se omlouvám za můj první pilotní díl, který byl po právu kritizován za špatnou technickou kvalitu, protože jsem měl problém s mikrofonem, věděl jsem o tom, nicméně nedbal, protože jsem to chtěl jenom otestovat. Avšak nyní začíná ostrá fáze a já už slibuju, že teď už se budu snažit o trošku lepší kvalitu po všech stránkách. Úvodem bych chtěl zopakovat to, co jsem už naznačil v prvním dílu, že bych rád sdílel takový běžný život tady na severu Brazílie. Nejsem tedy někde v těch turistických rájích, jako je Rio de Janeiro a podobně, ale nacházím se na severu, kde je to neméně půvabné, s tím rozdílem, že zde nejsou turisti a taky tady je všechno lacnější a taky ty lidi jsou takový ještě víc přátelští, že by tam nebyli, ale tady ještě tedy extrémně. A v neposlední řadě tady se všechno dá pořídit i tak laciném státě, jako je Brazílie, tak se zde dá pořídit ještě laciněji než ve zmiňovaných oblastech. Já jsem se rozhodl odejít na důchod. Jako hlavní důvod byl to, že moje žena je Brazilka, žili jsme v různých státech, kromě České republiky, asi v 5 dalších, ani to nechci všechno počítat. A na důchod já jsem se rozhodl, moje žena je mladší, takže ještě pracuje, že by nebylo špatné jít sem, protože tady i s tím mým důchodem se dá docela velice dobře vyjít, takže to berte jako takový teaser. Ale aby to nebylo nuda, tak já vždycky takhle na začátku mých videí začnu takhle nějak trošku informovat nebo sdílet nějaké základní informace, nicméně vždy poté, a tak tomu bude i dnes, se vydáme někam na naše dobrodružství, kde to bude více akční a uvidíte spoustu nádherných věcí. A zároveň do budoucna klidně si můžete i třeba napsat, co by vás zajímalo, co byste chtěli vidět, co byste chtěli vědět. Dneska jedeme na výlet úplně mimo město Natal, ve kterém se nacházíme. Tak to hlavní město provincie nebo státu Rio Grande do Norte. A my pojedeme na místo, který se jmenuje Pedro Asunal da Parameira. Takže jak už z názvu vyplývá, my pojedeme mimo město a dokonce mimo stát, protože se budeme nacházet v jiném státě. Víc se rozvíte z mé reportáže z cesty a z místa. Jenom úvodem řeknu, že toto místo, kde jsem já ještě osobně nebyl, ale bylo mi doporučeno, by mohlo být velmi zajímavé, neboť je to údajně místo, kam se sjíždějí a scházejí se tam motorkáři, dále se tam scházejí různí umělci a takový ty geeks lidi, kteří tam bivakují, kempujou, anebo spí v nějakých z mnoha místních penzionů. Není to tentokrát u oceánu, není to na pláži, ale je to v terénu, kde jsou lesy, hory, potoky, vodopády, jeskyně a všechno, co vás napadne. Uvidíme, sám se na to moc těším a doufejme, že se to bude líbit i vám. Takže zatím čau a já běžím.